centru akcji chyba jest tam przed sieną, zostali leżeć, ale už víceméně za tou zatáčkou, takže v pomalé rychlosti oba už tam startují své motocykly. Který to tam poslal úplně zprava. Tam má se akorát chceli bojovat o evropské vody, bude muset postupovat dopředu. A jakmile mi naběhne do monitoru, jakmile mi naběhnou informace, budeme vidět, budu vidět a vás seznámím.
není v průběhu pořadí. Byla tam také 12. Maximilian Nagel. Patron, který když mi to vyjde, tak klidně dojde do top 10, úplně v pohodě. Nedaří se ani Rakušinovi Lukasi Neurauterovi, 30. místo až. Takže 6 minut do konce. Geiser náskok 5 Teď se tady na to krásně podíváme, protože tým Geiser. A teď se podívejte na ten skok, ano, Nagel. To nebylo úplně nejdále. Takže nemusíme pochválit, protože Maximilian Nagel sice je to ta spolupráce KTM Husqvarna. A Maximilian Nagel ukazuje, že na tomto motocyklu jede výborně. Loni, ale pak tam přišlo toho zranění a Maximilian Nagel, který byl chvíli na první pozici, tam se to střídalo.